Dobré ráno, Kerry. Vezeš cupcakey na narozeninovou party? A vypadá to, že malý Tom a malý Matt spolu hrají baseball. Ahoj, autíčka. Kerry přivezla zásobu cupcakeů. Vypadá to moc dobře, že, Tomášku? Dávej pozor! Jsi v pořádku, Kerry. Tomášek se moc omlouvá. Byla to nehoda. Tomu říkám pořádná boule. Musíme zavolat Toma, aby tě opravil. Dobré ráno, Tome. Kerry chystala narozeninovou oslavu pro malého Meta a dostala ránu baseballovým míčem. Mohl bys jí pomoct? To je super. Malý Tomášek je na místě. A odtáhne jí sem. Měli by dorazit každou chvíli. Tomáškovi je moc líto, co se stalo. Kerry ti odpouští, Tomášku. Co kdybys ji odtáhla do tátovy garáže, abyste ji mohli opravit? Tomášek trefil baseballovým míčkem Kerry. A ta má teď nejen promáčklou karoserii, ale i bouly na hlavě. Samozřejmě to byla nešťastná náhoda. Čím začneme, Tome? To je velká promáčklina. Vypadá to, že máš i pár škrábanců, Kerry. A je to jako nová. A jak opravíme tu bouli, Tome? Že tě něco napadlo, Tomášku? Ty jsi popleta, Tomášku. Musíme to opravit nějak lépe, ne to jenom zakrýt kloboukem. To je mnohem lepší. A teď nový lak. A je to. Hotovo. Že máš pro Kerry překvapení. Teda, růžová helma. Ta by tě měla ochránit před dalšími ranami míčkem. Líbí se ti, Kerry? Výborně. A jsme přichystaní. Počkat chvíli. Tomášek pro tebe taky něco má.
Oh. To je památeční baseballový míček. Tomášek ho pro tebe podepsal. Díky, že jsi opravil Kerry, Tome. A užijte si ty perfektní cupcakey. Tomášek s tebou pojede na narozeninovou oslavu, aby mohl taky jeden ochutnat. Mějte se a na viděnou zase příště. Odtahové auto Tom. Co pak se děje, Henry? Tohle je přece kápě. Kdo pak asi mohl ztratit kápě, Henry? Taky nevím, ale vypadá to důležitě. Odvezeme kápy na policejní stanici. Tam už budou vědět, co s ním. Jdeme na věc. Henry, co pak je špatně? Máš problém s brzdami? Henry. Ten náraz ti pošramotil celou kapotu. Raději zavoláme na pomoc odtahové auto Tom. Ten už bude vědět, co s tím. Ahoj, Tome. A ahoj, Tomášku. To se ti povedlo. Tome, Henry potřebuje tvoji pomoc. Pokazily se mu brzdy a on narazil do stožáru s osvětlením. Mohl bys mu pomoci? Výborně, tak jdeme na věc. Tom je tady, aby ti pomohl, Henry. Henry, Tom říká, že ta kapota půjde snadno opravit. A co brzdy, Tome? Žádný problém. Ale ne, ta kápě. Neboj, všechno je v pořádku. Až budeš opravený, tak se pro ní můžeš vrátit zpátky. A jsme tu. Uvidíš, že tě opravíme během chviličky, Henry. Tak je na čase pustit se do práce, Tome. Jak tohle opravíme? Jasně, nejdříve vyměníme pokažené brzdy. Skvělý nápad, Tome. Henry, uvidíš, že za chviličku budeš v cajku. Ale jak chceš Henryho ochránit před nárazy, Tome? Jasně, evidentně už máš nápad. Perfektní. Nové pružné brzdy určitě zabrání dalším nehodám. Neboj se, Henry. Tom pro tebe má další překvapení. Podívej, Henry. Super nové pružné brzdy. Ty už tě ochrání. Tome, a co tak přední nárazník?
Skvělá práce, Tome. Teď se pustíme do kapoty. Nezapomeň utáhnout kola, Tome. A jsi hotový, Henry. Zkus teď nastartovat. Skvělá práce, Tome, díky moc. Uvidíme se na policejní stanici, Henry. Jsem si jistá, že autohlídka určitě najde toho, komu patří ta kápě. Je, podívej, Henry, to je přece Karel. Že by ta kápě patřila jemu? Teda. Tak jo. Mějte se všichni a uvidíme se zase příště. Odtahové auto Tom. Ahoj Tome, ahoj Tomášku. Dneska je krásně. Na cvičení jógy? Pravda, každý si občas potřebujeme odpočinout. Ahoj Katie, ahoj Jerry. No jo, dneska je ideální den i na piknik. Jejda, co pak je to za rámus? Vždyť to je Tyler, ale kde se tu vzal? Vypadá to, že máš z něčeho radost, Tylere. Co tu děláš? Chceš si zazávodit s Jerrym? To není dobrý nápad. Jerry je závodní auto. OK, tak Jerry si dá jeden krátký závod. Jen na konec ulice. Tak, na značky připravit. Teď. Jerry vede. Vypadá to, že Jerry ale nechá Tylera vyhrát. Opatrně, Tylere. Jsi v pořádku? Počkej, zavoláme na pomoc odtahové auto Tom. Promiň, že tě rušíme, Tome, ale Tyler měl v parku malou nehodu. Můžeš přijet na pomoc? Tom je tady, aby ti pomohl, Tylere. Neboj se, on už tě opraví. Tak, a jsme tu. Čím začneme, Tome? Páčidlem odstraníme nárazník i kapotu. Jasně. A plunžera nám pomůže odstranit promáčkliny a čelní sklo. Tak a teď může Tyler dostat nové sklo, nárazník i kapotu. Je, to je nádhera, Tome. Líbí se ti to, Tylere? Je
jen protože vypadáš jako závodní auto, Tylere, tak to ještě neznamená, že můžeš jezdit stejně rychle. A podívej, z brusu nová zrcátka. Co pak je, Tome? Jú! Spoiler ti pomůže s rychlou jízdou, Tylere. Ale můžeš s kamarády závodit jenom na dráze. OK? Tak, a je to. Z brusu nový Tyler. Díky, Tome. Mějte se, kamarádi, a na viděnou zase příště. Ahoj, Péťo. Co pak to vezeš? Vypadá to těžce. A jo, jasně. Cihly na staveniště. Ale Péťo, nejsou trochu moc těžké. Ale ne. Máš vyfouklé pneumatiky. Budeš potřebovat pomoc od odtahového auta Toma. Já se po něm podívám. Je, Tome, Péťa potřebuje tvoji pomoc. Snažila se převést příliš mnoho cihel a teď má vyfouklé pneumatiky. Mohl bys ji odvést k sobě do garáže? Díky, Tome. Odlož ten balón, Tomášku. Budeme potřebovat i tvoji pomoc. Chudinka Péťa. Opravdu nás potřebuje. Tome, myslíš, že dokážeš odtáhnout Péťu i s nákladem cihel? Opatrně, Tome. Dobrý nápad, Tomášku. Zkus to ještě jednou, Tome. Drž se, Péťo. Dobrá práce, kamarádi. Jsi šikovný, Tome. Tomášku, mohl bys vyložit Pétiny cihly? Co budeš dělat teď, Tome? Nové pneumatiky. Dobrý nápad. Krásná práce, Tome. Jsi šikulka, Tomášku. Vyložil jsi všechny cihly. Tohle nevypadá hezky. Co teď, Tome? Dobrý nápad. Trocha barvy to spraví. Tomášku, podáš štětec? Péťa teď vypadá jako nová. Jak ale uveze všechny ty těžké cihly? Co pak, Tome? Že máš pro Péťu překvapení? Vozík, to je fantastické, Tome. Oh,
To se bude Pétě líbit. Co na to říkáš? Líbí se ti pyramida? A teď může Péťa bezpečně převážet cihly. Tome, Tomášku, odvedli jste dobrou práci. Mějte se a na viděnou zase příště.